U mikrofonu Nela Havlínová z Litvínova ze střední školy. Nelo, superfinále jste prohráli 0-10. Jaké jsou tvé pocity těsně po utkání? Tak určitě mě to mrzí, že jsme nevyhráli, mohli jsme víc bojovat a myslím si, že to holky vzdali. A co chybělo k tomu vstřelení nějakého toho gólu? Tak myslím si, že chyběla taková ta týmovost toho týmu, že prostě nebudit se na ten gól a určitě to, že holky nechtěly, že si myslím, že prostě to nějak odehrály. Jsi členka širšího výběru reprezentace. Jaký je ten hlavní rozdíl mezi reprezentací a tím školským florbalem? Tak určitě ta kvalita a rychlost té hry, tam to je všechno kvalitnější, ty holky jsou tam sehraný a tady to je takový, když to řeknu, takový nižší. A jak tobě se osobně hrálo dneska v Ostravar aréně? Tak určitě tady je hezký, ale škoda, že nepřišlo víc lidí a jinak si myslím, že je dobrý. Děkuji za rozhovor. U mikrofonu Natálie Kuželová se statistikou 4+0. Natálie, čemu přisuzuješ tak velký výsledek, jako je 10-0? No hlavně tím, že jsme prostě sehraný a že spolu dlouho hrajeme, tak si myslím, že to nám hodně pomáhá a že prostě za ty roky jsme se jakože hodně sehráli a když jsme se sem dostali. A jak dlouho takhle spolu hrajete a měli jste před zápasem nebo před tím finálovým dnem nějakou speciální přípravu? Hrajeme spolu asi tak 3-4 roky. A speciální, ne, my jsme se to snažili hrát tak, jak normálně, tak, jak to umíme, abychom to nějak nepřeháněli nebo něco neskazili ještě. Byla nějaká nervozita před utkáním? Hrozná nervozita, byli jsme z toho jakože ve velký hale poprvé, takže to bylo nervozní. Jak velký to úspěch pro tebe je? Co to pro tebe znamená? Úžasný úspěch, nikdy jsem se ani nepředstavovala, že bych hrála takovýhle velký hale a ještě v ní vyhrát, tak to je prostě po něco neuvěřitelného. Super, děkuji za rozhovor. Děkuji.